Tento pořad vám přináší PCNet, síť autorizovaných servisních středisek počítačů Lenovo. Internetový magazín MotorMix, tradiční internetový motoristický magazín s pestrým obsahem. Vítejte u MotorMixu. Také dnes jsme se snažili, aby byl co nejpestřejší. Letošní vrchol rally sezóny v automobilových soutěží je minulostí. Byla jim na přelomu srpna a září, tedy o posledním prázdninovém víkendu Zlínská Barum Rally. Diváků již tradičně dorazili desítky tisíc a RZ-y jimi byly doslova obsypány. Pokud ale jde o konkurenci, bylo to oproti minulosti podstatně slabší. Konkurence v rámci českých posádek byla sice špičková, ale zahraniční jezdci se nejspíš náročné Barumky zalekli. Soutěž se nakonec stala grandiózním představením Jana Kopeckého a Pavla Dresslera, tedy tovární posádky z Fabie S 2000, které přineslo značce Škoda již páté vítězství v řadě na Barum Rally a Kopeckému navíc upevnění jeho vedení v rámci mistrovství Evropy. Navíc německé duo Sepp Wiegand, Frank Christian, týmoví kolegové vítězů, obsadili při svém premiérovém startu za mladoboleslavský tovární tým čtvrté místo. Třetí tovární posádka, SPK Lapi, Jane Ferm, ale v cíli chyběla. Musela totiž odstoupit již v sobotu po nehodě. Nicméně na stupních vítězů byla ještě jedna Fabie S 2000. Bronz totiž patřil po zásluze a po skvělém výkonu Jaromíru Tarabusovi. A velikou radost měl samozřejmě také stříbrný Václav Pech, navigovaný Petrem Uhlem, když oba usedli do speciálu Mini. Druhý nejlepší součet časů měl po 15 rychlostních zkouškách právě Václav Pech, který ztratil na zlato zhruba 1 minutu a 2 sekundy. Tarabus pak dojel s odstupem zhruba 2,5 minuty. Pech v cíli přiznal potíže s výběrem pneumatik, takže i kvůli tomu nemohl pomýšlet na vítězství. K třetí pozici Tarabusovi pomohl nejen výborný výkon, ale také nedělní defekt Romana Kresty z další Fabii. Jemuž nejvíce seděly mokré tratě druhé etapy. Kresta, trojnásobný vítěz Barumky, zajel v neděli 4 nejrychlejší časy ze 6 rychlostních zkoušek. Defekt ovšem Krestu odsunul na pátou příčku v cíli. Tento veleskušený jezdec navíc ohlásil konec své aktivní kariéry, i když jistě není vyloučeno, že se ještě někdy v závodním voze sveze. To už ale údajně bude podle jeho slov jen pro zábavu. Kopecký vyhrál 9 měřených úseků z celkových 15 a suverénně vybojoval třetí triumf na této soutěži po vítězstvích v letech 2009 a 2011. V neděli již vítěz jel podle vlastních slov na jistotu a nechtěl zopakovat chybu z roku 2010, která jej tehdy v závěru soutěže zbytečně stála jasné vítězství. Jan Kopecký na Zlínsku natáhl svoji doslova skvostnou šňůru v letošním evropském šampionátu. Ze 6 startů si připsal již 5. prvenství a k tomu má ještě jedno druhé místo. Suverénně tedy vede ERC. Triumf se mu pak započítává rovněž do českého mistrovství, kde má Kopecký rovněž obdivuhodnou bilanci. 4 vítězství ze 4 startů. V kategorii produkčních vozů získal prvenství Miroslav Jakeš s Mitsubishi Lancer Evo 9, který využil sobotních technických potíží svého největšího konkurenta Jaroslava Orsáka, také s Lancerem Evo 9, ale R4. A v součtu času mu nakonec v cíli nadělil 1 minutu a 16 vteřin. Těmto jezdcům pak patřilo 6. a 7. místo absolutně. Za nimi dojel navrátilec Pavel Valoušek, kterého navigovala Martina Škardová, přičemž tento domácí jezdec se premiérově představil s vozem Ford Fiesta R5. Top desítku uzavírali 9. Antonín Tlusťák s další z mnoha Fabii S 2000 na startu a Michal Kořistka s Lancerem. Pro něhož se jednalo o životní úspěch. Mezi dvoukolkami královali Jan Černý s Pavlem Kohoutem s vozem Peugeot 208 R2,
který vládl své kategorii od třetího měřeného úseku soutěže. Druhý byl rovněž skvělý Ital Elvis Chantre z Fabii R2, jenž zaostal o minutu a 13 vteřin. V domácím šampionátu už zbývá jediná soutěž, a to Příbram. Uvidíme, zda se na startu nakonec neobjeví také Jan Kopecký, který by tak mohl ještě pechový vyrvat titul, i když tým start v plánu před sezónou neměl. Traktrialová sezóna evropského šampionátu je letos již minulostí. Ve hře o evropský titul byly do poslední chvíle i dvě české posádky. Tomáš Pražák s Ondřejem Vodičkou s Unimogem a Bohumil Čáb s Danou Zemkovou s Avií. Předposlední závod mistrovství Evropy se jel v závěru srpna v Drnovicích, kde získal zlato právě Čáb, čímž se na Pražáka dotáhl na pouhé 2 body. Poslední pak hned o týden později v Rakousku nedaleko Vídně. Tam se z vítězství v závodu i v celém šampionátu radoval Tomáš Pražák a jeho tým z Lomu u Tachova, tedy trojnásobný mistr Evropy a obhájce titulu. I Čápova sezóna byla ale letos výborná. Pražák v Rakousku vyhrál, zatímco Čáp zde měl problém s utrženou zadní nápravou, jejíž oprava trvala 20 minut. Celkově Čáb vybojoval výborné 2. místo v mistrovství Evropy 2013 a má za sebou rovněž velmi vydařenou sezónu. Mimochodem, obě posádky jezdí s nálepkami Motormixu. Pokud jde o tuzemský šampionát v traktrialu, i ten se blíží ke konci. Odjeto je 6 dílů a ten poslední se pojede již brzy, o víkendu 21. a 22. září v lokalitě na Haldách na Kladně. V srpnu se konaly hned 2 závody středoevropského a zároveň českého okruhového šampionátu. V úvodu měsíce se závodilo v Mostě a další závod se jel o předposledním srpnovém víkendu na Slovakia Ringu jako tradiční velká cena Slovenska. Pořadatelé vypsali kromě závodu D4 slabších i silnějších vozů, které čekaly v obou případech 2 sprinty a pak také společná sobotní podvečerní vytrvalostní 2hodinovka, také závody formulí Porsche Cupu a Suzuki Cupu. Akce se konala jen týden po vydařeném závodu FIA GT na stejném okruhu, na který dorazilo více než 20 000 diváků. Tentokrát ale byly samozřejmě divácké tribuny zaplněny skromněji, i když na trati určitě byla k vidění řada zajímavých a rychlých závodních vozů. Závod ale především přinesl i velké množství dramatických chvilek a na závěr i požár jednoho z favoritů třídy 2 litrů, Lotusu Marka Frieda. Tomu jeho vůz začal za jízdy hořet a z velké části byl i přes rychlý zásah hasičů zničen. Třída 2 litrů byla mimochodem ve sprintech tentokrát skvěle obsazená, když se do závodu přihlásilo 48 jezdců, což je několikanásobně více, než je poslední dobou zvykem. Slušná konkurence se sjela také v silnějších speciálech D4, kde byla vidět plejáda Ferrari, Porsche, BMW, Pagani Zonda, Mercedes-Benz či Lamborghini a dalších. Na další podrobnosti již v dnešním Motormixu nemáme prostor, ale k velké ceně Slovenska se vrátíme mnohem podrobněji a s řadou rozhovorů příště. Vyznavačům okruhů v letošním kalendáři zbývají již jen 2 závodní víkendy. Oba se pojedou na brněnském Masarykově okruhu. První v polovině září a definitivní tečkou za sezónou pak bude v úvodu října 6-hodinový epilog. Ve 2. polovině srpna se uskutečnil 5. závod letošního světového poháru FIA v Cross Country Rally, kde nechyběly ani české posádky. Maďarští pořadatelé pro jubilejní 10. ročník Hungaria Baja vybrali západoněmecké město Pápa, které tento rok slaví 630 let od svého založení. Do letošního závodu se pak přihlásilo celkem 83 závodních posádek, z toho 20 motorek, 24 kolek, 39 automobilů a 4 kamiony.
V závodním poli byly zastoupeny týmy z Itálie, Holandska, Německa, Portugalska, Polska, domácí jezdci z Maďarska, ale také i z Venezuely, Brazílie a dalších zemí. A samozřejmě také z České republiky. V kategorii motorek jsme měli zástupce v podání Rudy Lhockého na stroji Yamaha BR450F z týmu KM Racing, kterému šéfuje Dakarák Martin Macík. Stejné barvy v kategorii kamionů pak hájil i Vlastimil Wildmann s Martinem Macíkem juniorem a Jakubem Knolem. Jeli se speciálem Lias a jeli úspěšně, protože kategorii kamionů vyhráli. Za KM startoval také Dušan Randýsek, který přesedlal z motorky na bugy. V kategorii automobilů měli tradičně zastoupení vozy týmu Offroad Sport.cz, konkrétně Mirek Zapletal s navigátorem Polákem Martonem a Zdeněk Pořízek s Pavlem Vaculíkem, oba jedoucí z Hamry H3 Evo. Pro některé závodníky však i krátký prolog znamenal po nehodě konec jejich účasti v tomto závodě. Očekávalo se, že i letos se bude v Maďarsku prášit a tak se také stalo, ale offroadáci jsou na prach nebo bláto a vodu zvyklí. Na sobotu byl připraven okruh asi 120 km dlouhý, který závodníci jeli dvakrát po sobě. Bohužel se jelo převážně po polních cestách. Ty nejhezčí tratě, které v minulosti organizátoři připravili nedaleko, v okolí Vesprému již nelze kvůli ochráncům přírody využívat. Bohužel tentokrát se o vzrušení postaral také Zdeněk Pořízek, který se svým Hammerem v závěru první RZ-ty havaroval. Jeho speciál byl sice po havárii pojízdný, ale s ohledem na rozsah škod se moravská posádka rozhodla ze závodu odstoupit. Maďarsko je známo také často podivným udělováním penalizací, které nakonec výrazně ovlivní výsledky. Někteří se jim nevyhnuli ani tentokrát. Dostali je na závěr mimochodem i obě české buginy a také Rudolf Lhocký, kterého penalizace připravila o jinak zasloužené prvenství v kategorii motorek. Dvě nedělní rychlostní zkoušky pořadatelé z původních 2x80 km každou o 20 km zkrátili, údajně s ohledem na dlouhotrvající sucho a nebezpečí vzniku požáru, místní lesníci požádali o zrušení části RZ-ty plánované v lesních úsecích. Slušná čtvrtá příčka v kategorii automobilů nakonec patřila posádce Zapletal Marton s Hammerem H3 Evo. Dušan Randýsek i přes zmíněnou penalizaci obsadil třetí příčku. Další závod seriálu FIA Cross Country Rally se konal na přelomu srpna a září v Polsku a také tomuto závodu se budeme v Motormixu věnovat, ale až v některém z dalších dílů. Okruhové sobotě na Mosteckém autodromu jsme se již Motormixu věnovali. Víkend pak zakončil nedělní program. A zatímco v sobotu se jeli sprinty a na závěr dvouhodinovka, v neděli následovali už pouze sprinty. Kromě dalšího dílu středoevropského, ale zároveň českého okruhového šampionátu byly na okruhu k vidění v akci také veteránské seriály, takzvané Haigo série. Jejichž účastníci přijeli z nedalekého Německa. A přestože se v úvodu oba zmíněné šampionáty dostali do své druhé poloviny, jednalo se o letos vůbec první okruhový závod tuzemského šampionátu u nás. Na akci nechyběl ani tým KT Motorsports Brna s dvěma Lotusy Exige. Tyto vozy se objevily na startu všech vypsaných závodů divize 4 do 2 litrů, tedy dvou sprintech i ve vytrvalostní dvouhodinovce. A zatímco při předchozích letošních závodech se ne vždy týmovým vozům dařilo dle představ, v Mostě vše dopadlo na jedničku. Markovi Friedovi se podařilo zvítězit v obou závodech a už třetí rok ho v jeho třídě nedokázal v Mostě nikdo porazit. Vynikající výkon předvedl i druhý jezdec týmu Petr Mandelík, který ve třech svých startech vybojoval 3 podiová umístění. Třetí a druhé místo ve sprintech a společně s Petrem Levíčkem pak zvítězil v sobotním vytrvalostním závodě, kde posádka dokázala bojovat i s vozy vyšších kubatur. Marek Fried si ze své oblíbené trati z Mostu nakonec odvezl double, když jasně vyhrál oba sprinty nejslabších závodních vozů. Zároveň dosáhl nejrychlejšího času, který měl hodnotu 1,44,881, což odpovídá průměru 144,8 km za hodinu. V nedělním sprintu se pak jednalo i o double týmové s Petrem Mandelíkem.
letošní sezóna týmu nevychází úplně všechny závody, jak bylo v loni zvykem, ale mostecký víkend si myslím, že byl úplně super. Tak byl dobrý, mohl být i lepší. V prvním závodě, kdy jsem soupeřil s Frantou Doškem, tak jsem si myslím, mohl ještě počkat a to druhé místo by bylo bývalo možná ještě blíže. Druhý místo z nedělního závodu, super, a Marek samozřejmě, dvakrát první místo, tak jako to si myslím, že pro KTM Motorsport výborný výsledek. No vy jste pak v tu neděli hlavně byli vlastně sama dvojička s Lotusy, která všem dalším ujela poměrně strašně hodně. No tam jsem byl docela překvapený, že vlastně Franta se nás neudržel, on potom dostal defekt a zůstal někde stát. A Petr Mužík vlastně od začátku, od startu jsme mu odjeli a už nás nedojel. Byl to vlastně jenom ani ne souboj, ale spíš jsme prostě odjeli všem ostatním a jezdili jsme s Marou za sebou a konec závodu už byl trošku možná i pro diváky nudnej. Společný závod s 20 vozů a s celkem pestrým startovním polem předvedla divize 4 a 5 pro cestovní vozy na 2 litry a prototypy. Nejlépe si ve sprintu počínalo Ferrari 458 GT3 Slováka Andreje Studeniče. Druhý v sobotu skončil Lubomír Jakubík z Ferrari 458, který porazil další GT3, a to Mercedes SLK v rukou Poláka Kravčíka. Ivo, z hlediska týmu asi velká spokojenost s letní cenou mostu. Spokojenost veliká, tak ve sprintu první, druhý, Fendurant první, druhý. Počasí nám vyšlo úplně přesně, když asi by nás to neohrozilo, prostě bychom jenom přezuli gumy, jeli bychom dál. A spokojenost, veliká spokojenost. Vy jste byli i v Portugalsku nedávno, tam asi byla taky docela spokojenost. Tak kluci to berou spíš jako testování, ten GT Sprint, protože jak Patrik, Peťo prostě sbírají tu zkušenosti a potřebují v tom autě sedět. Když se tam jede na Hankokách, tak je to trošku jiný auto, ale o to je to možná líp na to naučení, že ty Hankoky jsou víc nervózní a musí to auto prostě se učit chytat a potom, když se to stane na tom Michelinu, tak už je to zase v jiném čase. Takže jakoby je to pro ně zkušenost a myslím, že dobrá. Tam jsme dojeli vlastně Patrik s Patrik s Sandin tam dojeli vlastně 6. a 4. Trošku nám tam pomohl safety car na to 4. místo, ale je to tam hrozně těžký, jako tady ta konkurence sice taky je, ale je tady veliká úmrtnost těch aut, což nás samozřejmě všechny mrzí. Tam ta úmrtnost těch aut moc není taková, když taky tam není to startovní pole nějaký bohu, jaký je tam prostě nějakých 12 vozů, ale jsou to všechno aut GT3 vozy, nebo prostě nějaký ten GTS Cup a jsou všichni jako v podobných časech. A hlavně tam jezdí třeba v Corse, kde mají opravdu toho profesionála a poloprofesionála, jo. Takže tam jakoby se umístit, jako se nám to povedlo v tom Slovensku, je hodně těžký. Jo, a to Slovensko nám pomohlo, ten Slovak Karim, v tom, že ty kluci tu trať znají. A samozřejmě tam to bylo jakoby jednodušší a přál nám štěstí. Michal tam měl smůlu, protože vlastně první závodě ho vystřelil Solieri s Porschem a neměl šanci pokračovat dál, protože měl vlastně volí zadní kolo a pro ně to skončilo, no. Takže jako ten GT Sprint super závody, taky hezký. Já mám radost z toho, že vlastně pro nás tím, že jako pro tým se staráme o všechny ty vozy, tak je to trošku honička, protože jezdíme GT Sprint, Ferrari Challenge, obě série a hlavně jezdíme ten český mistrák. A dobrý je, že ten GT Sprint mi vlastně jde ve stejný víkend jako Ferrari Challenge. Takže si ušetřím čas a odjedu to v jeden víkend a mám tam třeba ty 4-5 aut, ale je to aspoň na jednom místě. Jo. A to Portugalsko samozřejmě to je 3200 km, takže to taky jsme přijeli vlastně minulý týden a rovnou sem. Teď vlastně máme týden čas, zase dost na Slovakia Ring, pak do Hockenheimu s Challengem na vlastně Racing Day s Ferrari. Takže sezóna plná, zaplať pánbů v dnešní době. Dále následovalo Ferrari GT2 Marcela Kusína a Robert Čenkýř na BMW E36 GTR, jenž se stal vítězem obou závodů v klasifikaci do 3,5 litru. Když v sobotu porazil Petra Kačírka na BMW M3 GTR a v neděli Poláka Lewandowského na Porsche GT3. Roberto, tak já myslím, že je mimořádně úspěšný víkend.
Tak já si myslím, že jo, dvě vítězství ve třídě do 3,5 litru, dvě vítězství v kvalifikacích, docela dobré umístění v absolutním hodnocení. Si myslím, že asi maximální možný úspěch, který šlo tady dosáhnout. Přitom to bylo se starším, ale zas na druhou stranu vyladěným vozem. Tak samozřejmě jsem tady chtěl jet s tím novým autem, který je ještě lepší, rychlejší a trošku bylo víc v absolutním pořadí třeba, ale to auto ještě nefunguje úplně optimálně, takže jsme nasadili, vzal jsem starší zvučený vůz a je s tím dokázal tady zajet v kvalifikacích historické maximum, takže auta jsou pořád v dobré kondici, i ty starší a jak je vidět, tak se dá vyhrávat i s nimi. Já myslím, že i v absolutním pořadí docela slušný umístění. Včera páté místo, dnes nevím, jestli to bylo šesté nebo sedmé, každopádně v konkurenci 20 vozů je to dobrý. Včera i dnes jsem zváděl pěkný souboje s silnějšími vozy Ferrari, Porsche a vždycky ty boje nakonec vyšly v můj prospěch, takže mám taky z toho radost jako jezdecky a je to pozbuzení dalších závodů. Myslím si, že není ještě úplně ztracen boj o titul, takže budeme bojovat až do konce a makat. Antonín Herbeck se zelenou Pagani Zonda měl smůlu a po kolizi v první závod nedokončil, když zůstal stát hned v první zatáčce. Ale radost s jasným vítězstvím vynahradil v neděli, když porazil Denise Vaška z Ferrari 430 a Patrika Tkáče z Ferrari 458 GT3. Miro Konopka skončil čtvrtý. Marcel je za námi most v posledním závodě. To nevypadalo špatně, ale pak se to tam trošičku pokazilo. No, tak já jsem udělal chybu, ale víceméně to byla jezdecká chyba moje, nikým nezapříčiněná, protože když jsem vyjížděl do cílové rovinky, tak jsem viděl druhý naše auto rozbitý osvodidla, tak jsem začal přemýšlet nad tím, co se tam stalo a když jsem přijel do šikany, tak ve výjezdu jsem dal moc plynu a dostal jsem hodiny a tím jsem to, co jsem všechno získal, ty pozice, tak jsem ztratil, protože jsem ještě se zahrabal tam skoro všech ve čtyřku, tak jsem musel pomalu vyjíždět ven a čtyři auta mě předjeli. Takže ke konci jsem měl honičku, že jsem zase ty auta musel předjet a bohužel už Roberta Šinky, že jsem nedojel, protože bych potřeboval ještě tak jedno kolo, abych se k němu zase vrátil zpátky, že jsem bohužel byl 8. No, tak jestli je 7. nebo 8. to je stejný. A ve třídě to dopadlo jak? Abych pravdu řekl, ve třídě si myslím, že jsem taky, no to jsem 7. asi, ve třídě jsem 7., že Robert je jinou třídu, takže 7. ve třídě, 8. celkově. No a druhé auto už bylo řečeno, jako asi je docela rozbité. Bohužel druhé auto vletělo do svodidla předkem, zadkem, takže tam je poměrně velká škoda. Netroufám si teď odhadnout, jak velká a co všechno, ale obávám se, že to nestíhneme opravit na Slovakia Ring, protože na to máme pouze týden a jak jsem to viděl, tak tam je velká destrukce celého vozu, takže to bude špatný. Vítězem nedělního sprintu divize 4 na 2 litry se stal Antonín Herbeck se zeleným vozem Pagani Zonda. Připomeňme, že právě on byl přesně před rokem v Mostě aktérem havárie s Tomášem Kostkou. Po nějž z jejich vozů zůstali na trati na začátku startovní a cílové rovinky jen tisíce kousků z drahých závodních speciálů. Nicméně o to neuvěřitelnější bylo, že i za několik málo týdnů bylo Pagani opět připraveno závodit. Ale vraťme se k letošnímu nedělnímu sprintu. Se ztrátou 36,5 vteřiny projel cílem na druhém místě Denis Vašek z Ferrari F430 v barvách týmu Flex Motorsport. Pro bronz si pak dojel polský závodník Piotr Kravčík s Mercedesem SLS. Tuto pozici obsadil Patrik Tkáč z Ferrari 458 Italia a nejrychlejší pětici uzavřel slovenský závodník Miro Konopka z Porsche 997. Ve třídě do 3,5 litru zvítězil Robert Čenkýř před jezdci týmu Duck Racing, Danielem Skalickým a Petrem Kačírkem, když všichni jeli s vozy BMW. Nyní už je minulosti i další závod na Slovakia Ringu a po něm se letos pojede už pouze na Masarykově okruhu v Brně, kde závodníky a okruhové fanoušky čeká zářijová podzimní cena a říjnový epilog. Za zmínku stojí ještě jediný český účastník v Porsche Cupu. Brňan Vladimír Hladík dobře rozjetý sobotní závod sice nedokončil, ale v neděli si spravil náladu třetím místem ve 14členném poli silných vozů Porsche. Mm-hmm.
Klíčejovská rally přinesla do napjaté atmosféry českého rally sportu závan osvěžujícího vzduchu. Jakoby pojmy ekonomická krize či bulvární média na chvíli ustoupily do pozadí. Strhnul se od start v Pačově takový zájem, až měli pořadatelé problém vejít se do původní kapacity tratě. Tyto starosti mohou zdejším organizátorům ostatní závidět. Vždyť třeba na Šumavě se na start postavila třetina posádek, co v Pačejově. A závidět by mohli i mnozí další pořadatelé. Změna v názvu soutěže nic nezměnila na pohodovém rázu, který si západočeská rally v posledních letech drží. Na rozdíl od posledních let pačejovští nezařadili žádnou novinku a připravené tratě až na kosmetické výjimky kopírovali minulý ročník. V itineráři nechyběla nejpomalejší RZ sprintového seriálu v bývalém vojenském prostoru u Horažďovic. Srdce soutěžáků si však čím dál víc získávají především oba méně známé úseky u Čečelovic a Doubravic, které jsou charakteristické klikatým profilem a novým asfaltovým kobercem. Čtvrtý test přes Strážovice a Nehodív má zase díky atraktivním průjezdům vesnicemi mimořádný ohlas u diváků. Vše začala předstartovní show v Horažďovicích před slušně fandy zaplněným náměstím. Mezi častá témata diskuzí potřilo i počasí. V sobotu už sice žádná kapka nakonec nespadla, zvláště v lese nad Horažďovicemi to však po pátečním liáku klouzalo jako na ledě. Druhá zkouška první sekce, Čečelovice, byla naopak osklá a tak nastalo dilema, co obout. Nejčastější volbou se stal měkký slik. Ze špičky pouze odložili, kále a jakéž zariskovali nasazením tvrdé směsi. Z ranního oparu se vyřítila nejrychleji mladá akvizice stáje Škoda Motorsport, 22-letý SPK Lapy. Hned na první zkoušce se však pěkně zapotil, když dostal v rychlé pasáži na spadaném jehličí smyk a mohl být rád, že jeho megakrizovka skončila jen hodinami a pouze mírnou časovou ztrátou a nikoli v šrotem z továrního speciálu. Roman odložili k s výkonou Xárou VRC, co by další z favoritů. Nakonec kousek od místa, kde v loni pošramotil Lancer VRC, v rychlé pasáži chyboval a o kámen vážně poškodil auto a skončil. Ranní blátičko a navrhlé asfalty dali zabrat většině startovního pole. Některé posádky pak skončily i mimo trať. A bulvární média měla zase staronové téma. Na čele se mezi tím rychle vykrystalizovalo pořadí Lapy, Sýkora, Jakeš. S Jakešem by dokázal jet schvíhal s Octavii VRC, jenž se nevyvaroval série drobných zaváhání, které vyvrcholily hodinami na třetím testu. Nakonec po dalším výletu mimo trať i definitivně skončil. O vítězství Miroslava Jakeše mezi produkčními vozy od začátku nebylo pochyb. Za jeho zády však odjel kvalitní závod druhý Vladimír Barvík, byť od samého začátku bojoval s nefunkčním interkomem. Třetí pak dojel Jaroslav Pešl. Matias Kále na druhou část soutěže zvolil lepší pneumatiky a začal se postupně zbavovat respektu k pronajatému vozu. Nejprve přeskočil Karla Trněného v cíli pátého a v závěru se mílovými kroky přibližoval i k Miroslavu Jakešovi, od kterého jej před startem poslední zkoušky dělili jen 3 sekundy. Nakonec jej i překonal. Celkové vítězství si odvedl SPK Lapy, který si počínal dravě a s výjimkou úvodní zkoušky i bez chyb. Dnešní díl Motormixu je u konce. Naviděnou při další premiéře za 2 týdny. Tento pořad vám přináší PCNet,
síť autorizovaných servisních středisek počítačů Lenovo. Internetový magazín MotorMix, tradiční internetový motoristický magazín s pestrým obsahem.